stato del mito dei posti, prima passa in un milione così, io ho un divertimento di avrà, trovate in Amsterdam, pensa mi ripete per gli esti, se volete la terra spalla, non ho un pubblico ci sono voi. Závody v Hořovicích 2016. Po nočních rezetách jsme, myslím si, dokázali to, že jsme dojeli a že jsme vlastně přežili noční, to znamená, že pojedeme dál denní a myslím si, že jsme druhý, ale já abych srovnal dnešní rezety, tak vlastně dneska se bude teprve závodit, včera se jenom zkoušelo auto vlastně a co dá a vydržíme. Takže myslím si, že dneska zkusíme zabojovat, aby jsme se dostali a posunuli dál. Včera jsme začali večer trošku pozvolna, trošku v klidu, hodně to klouzalo a na těch třech RZ-ách jsme se dopracovali na 10. místo absolutně, druhý ve třídě, no tak uvidíme, ztrácíme na prvního 3 vteřiny, tak uvidíme, co se dá dělat. To dobře obutý a za chvilku jdeme na to. To docela slibně, takže bychom to mohli snad vyhrát, ale ještě jsou před náma 4 RZ-ty. Ten hlavní terioval, který byl, tak tomu jsme nějak dávali, takže uvidíme teď, jak to dopadne a hlavně potřebujeme, aby dojelo auto, no, takže uvidíme, jak to bude vypadat a budeme si sami držet palce. Jsou před náma poslední 4 RZ-ty, zatím to jde nádherně, je to zatím dobrý, počasí načko nám přeje a snad to všechno vyjde.
vítězové ve třídě H4 Petr Kourky od Zikurka.